Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska řeckého náboženství a v podstatě ani ne tolik náboženství jako filozofie. Budu totiž číst některé úryvky z knihy Diona Chrysostoma z Prusy. Má krásný jméno, je to fantastický jméno. A tento Chrysostomos, což znamená zlatoustý, byl jedním ze starověkých filozofů, který přinesl trošku nový a odlišný způsob do dějin filozofie. A to něco, co se pojí i asi s životem každého z nás. Dion si totiž řekl, hele, jako moc pěkný, co Platon vymyslel. Moc pěkný, jako co vymysleli ti jiní a jak se zabývají počátkem světa a z jaké látky, z jaké arché, pralátky vznikl svět, zda voda, vzduch nebo co. To je moc pěkný, že přemýšlejí nad světem ideí a vnímáním a nad tím, jak definovat dobro. Ale může filozofie pomoct nějakým způsobem všem lidem? Může filozofie nějakým způsobem pomoct běžným lidem s jejich trablemi, potížemi, s jejich životem? Protože pokud filozofie slouží jenom k tomu, aby pár vyvolených jedinců si tamhle někde prostě jako říkali je, a teď je to takhle, a nebo je to tamhle to, to je jako dobrý. Ale v podstatě nedostačující. A tento přístup se mi na Dionovi strašně líbí, protože on se rozhodl vytvořit filozofii, kterou vezme tím, že vyzobe různé části z jiných filozofií a udělá z nich takový celek, aby to byly rady pro každodenní život člověka. Dion je také jedním z takových těch autorů myšlenky, že aby se člověk začal zajímat o nějaké podstatnější otázky, tak v jeho životě musí dojít k něco jako k hraničnímu bodu, k jakému si, no Rudolf Otto nebo religionisté by řekli, možná střetnutí s transcendentem nebo posvátnem. Třeba to, že přežijete zázračně nějakou prostě nehodu nebo prostě nějaký, u někoho to může být rozvod, u někoho to může být ztráta dítěte, cokoliv, co v psychologii toho člověka je velký zlom. A kdykoliv dojde k takovému bodu a člověk je zmaten a najednou ztratí všechny dosavadní životní hodnoty, tedy ty, které se naučil od společnosti od mládí, tak si najednou ten člověk stoupne a uvědomí si, tyjo, celý život žiju tak, jak mě naučili. A teď se něco prostě pokazilo, úplně je to špatně. Co s tím teď budu dělat? Je život takový, jak jsem si myslel, že je? Jak mě naučili? Jsem já to, co mi řekli, že jsem já? Nebo můžu být i něco jiného? A z tohoto pramení vlastně i část Dionovy nauky, která je o sebezdokonalení se. Velice výborná hodnota. Kdy Dion radil, aby lidé na sebe prostě makali, aby se vyvíjeli. Protože věřil, že v tom vývoji, v tom pohybu je vlastně ten smysl. Určitě vidíte, že Dion má docela zajímavé myšlenky. Já zkusím přečíst něco z jeho textů. A ono to má celé nadpis o významu filozofie pro praktický život. A to je přesně to, na co bychom měli cílit. Filozofie by měla, kromě jiného, také vysvětlovat nebo fungovat na té bázi, že je vysvětlování něco pro každodenní život. A ne, že to je jenom nějaká suchá teorie, kterou nelze nějak aplikovat. Většina lidí má k filozofickým výkladům podobný vztah jako k lékům podávaným lékařem. K něm lidé totiž nesahají ani je nekupují, dokud zjevně neonemocní. Podobně většinou nechtějí naslouchat slovům filozofů, dokud se jim nepřihodí něco zarmocujícího nebo některá z těch příhod, které lidé považují za neštěstí. Šťastného člověka, myslím v tom smyslu, co většinou lidé za štěstí považují, například takového, kterému jeho kapitál nese úroky, nebo který má slušný kus půdy, který je zdrav a v pořádku jsou jeho žena a děti a mají určitou moc nad velkým územím bez války, rozbrojů či jiných zjevných nebezpečí, tak to šťastného člověka sotva najdeš při výkladu filozofů. A takový by ani nepovažoval za potřebné se zajímat o poučení z této oblasti. Potká-li člověka v životě nějaká nehoda, například schudne-li náhle nějaký boháč, nebo stane-li se člověk kdysi mocný náhle slabým a bezmocným, nebo vůbec postihne-li ho nějaký jiný zármutek, už se chová vnímavý a mohli bychom říci strpí
výklady filozofů a přizná, že je mu zapotřebí útěchy. Jestliže někdo náhodou ztratí někoho ze svých blízkých, ženu, dítě nebo bratra, to už sám vyžaduje, aby k němu přišel filozof a utěšoval ho. Protože v tom případě už sám nahlíží, že je třeba snášet osud uměřeně a postavit se tváří v tvář i tomu, co teprve přijde. Dříve však si toho nedovede uvědomit. Co se mi líbí snad ještě víc, než Dionova schopnost výborně popsat to, jak to v životě chodí, že prostě lidé málo kdy chtějí ty rady, nebo třeba i chtějí zlepšit systém, jo, to samý platí o společnosti. Málo kdy se začnou zajímat lidi o to, kdo jim vládne, dokud přímo jim někdo nešlápne jako na nohu a vlastně neobere je o práva. Ale dokud se to děje jako druhým, tak jako většinou lidi jsou v klidu. A to je prostě případ i individuální, třeba s tou filozofií. Ale ještě lepší, než co je na tomhle, na to, že vlastně o tom Dion píše, je i další část, kdy on skoro jako Buddha v podstatě, a úplně buddhovsky, mluví o utrpení a zármutku. Jistě má svůj dobrý důvod, že většina lidí nedovede ovládnout svou radost. Ale je nesmyslné a podivné, že lidé stejně podléhají i zármutku. Trpí a trápí se nejhorším způsobem, ale přitom si své útrapy zoufale drží a neuposlechnou rozumu, který je chce osvobodit a zbavit bolesti. Neznám nic ubožejšího, než je to muž oddávající se smutku. Jak žalostný je to pohled. Zármutek postihne i tělo člověka, je hned schrbený, zamračený a ošklivý na pohled. Není snad pošetilé, že lidé nejen podlehnou takovému chování, ale ještě si k němu přimýšlejí různé vnější projevy, jako je černý oděv, spínání rukou, nízká sedátka. To vše je jaksi nutí, aby nezapomínali na zármutek, ale pořád na něj mysleli a trápili se. A i když už sami dobře poznali, že zármutek jednou přejde a že důvod k bolesti to většině nebude, rozhodují se trápit stále dál. Trápit nás může mnoho věcí. Smrt blízkého člověka, jeho nemoc, vlastní onemocnění, ztráta dobré pověsti, ztráta peněz, jindy zase ztroskotání nebo nedostatečné splnění našich plánů, nával práce, nebezpečí a tisíc jiných věcí, ke kterým, jak tomu ani jinak, nemůže být, v životě dochází. A když konečně přijde doba, kdy se neobjeví žádná obtíž, tu začnou takoví lidé aspoň podobné události očekávat a neustále myslí na to, že se mohou přihodit. Není možné povzbuzovat každého člověka jednotlivě. To by byla nekonečná práce. Vždyť život je často smutný. Musíme duši trvale zbavit pocitu smutku a dojít přesvědčení, že moudrý člověk se pro nic netrápí a nadále žije svobodně, zbaven všech těžkostí. Žádná věc sama o sobě není hrozná, ale stává se takovou jen skrze naše mínění a naši slabost. Většina lidí, když je potká něco nepříjemného, nepřestává na to myslet, ačkoliv jim tyto myšlenky strpčují život. Chovají se jako malé děti, které se pořád chtějí dotýkat ohně. I když se spálí, dovolíš jim to, opět vloží ruku do ohně. Táhne-li někdo do boje beze zbraně, nic mu nepomůže, snaží-li se vyhnout každé střele. Uchránit se před každou střelou není ani možné, ale potřebujeme pevný krunýř a další výzbroj, aby nás nezranila každá střela, která nás zasáhne. Stejně i ti, kdo se vydávají na cestu do života, se nemohou vždy vyhnout a uchránit před každou ranou osudu. Vždyť těch čeká na každého člověka tisíce. Ale potřebují pevnou povahu, která se hned nezlomí, všemu nepodlehne a necítí se hned zraněna první nahodilou nepříjemností. Je nemožné vyhnout se všem ranám a bodnutím. A je-li v životě tolik těžkostí, jak bychom mohli očekávat, aby ten, který to všechno citlivě vnímá a snadno podléhá, nebyl nejnešťastnějším člověkem a neprosil neustále Bohy, aby se mu nestalo to nebo ono? Vždyť je to docela stejné, jako kdyby si někdo vyšel do deště bez deštníku a chtěl se přitom vyhnout každé kapce. Nebo jako kdyby se nějaký námořník jen modlil, aby žádná vlna nezasahla loď a nestaral se přitom o kormidlo. Ach ty pošetilí, i když všechno půjde podle tvého přání, kde máš záruku, že se dožiješ příštího dne a nebudeš vyrván ze středu toho, co považuješ za svůj majetek? Nemusel by ses především trápit už kvůli tomu a obávat se kvůli této nejistotě, že kdykoliv můžeš zemřít? Pomyslíš-li na to, že vůbec nikdo není pánem svého života a že zemřeli všichni? K
které jejich současníci prohlašovali za blažené a šťastné. A že i pro tebe je tento konec blízký. I kdybys žil sebe déle, pak pochopíš, že je hloupé a velmi pošetilé považovat cokoliv za hrozné, velké, obdivuhodné, kromě jediného. Prožít aspoň jediný den bez zármutku, strachu a jiných takových pocitů. Většina lidí se domnívá, že filozof má mluvit jen o těchto věcech, o kterých si oni sami nedovedou utvořit správný názor. Tak, aby se posluchači poučili o tom, co sami nevědí, a že je docela zbytečné, aby se zabývali věcmi běžně známými a hned každému jasnými. Také já bych si myslel, že není třeba široce vykládat o běžných věcech. Kdybych byl pozoroval, že my lidé vždy jednáme podle zásad, které jsme jednou uznali za správné a že nikdy neuděláme nic, co by se těm zásadám příčilo. Poněvadž nám tady ani tolik neškodí neznalost toho, co je dobré a špatné, jako to, že svým poznáním nedovedeme se řídit a podle získaných správných názorů jednat. Myslím si, že je prospěšné neustále lidem připomínat a vyzývat je, aby i v praxi se řídili svými zásadami a jednali, jak se sluší. Nestačí, když nemocný ví, který lék mu prospívá, musí ho i užívat. Jen tomu dokáže vrátit zdraví. V našem případě tedy nestačí jen rozeznat, co je v životě prospěšné a co škodlivé, ale nesmíme se zmýlit ve volbě mezi oběma těmito možnostmi. Vidíte, že Dion je fakt docela hustý týpek, že dokáže věci úplně skvěle pojmenovat a má dokonce i takovou voltérovskou ironii. A přečtu na závěr ještě poslední část, která přemýšlí nad tím praktickým využitím toho, jak tedy žít, čeho tedy finálně dosáhnout. A začíná to trošku oklikou, ale je to zábavný. Co to je život v ústraní? A o kom můžete prohlásit, že se pro něj rozhodl? Jsou to snad ti, kdo se odtáhli od svých povinností a prací? Máme snad o nich říci, že dali přednost životu v ústraní? Jako kdyby například nějaký Aténan, místo aby nastoupil vojenskou službu za fádu Spartanů, nebo krále Filipa, nebo nějakého jiného nepřítele, se raději uchýlil do Megary, nebo na Aiginu, jen aby nemusel na vojnu a nemusel podstupovat nějaké nebezpečí. Mohli bychom o něm říct, že odešel do ústraní? Jako kdyby nějaký zámožný občan odešel z obce, aby nemusel splnit svoji daňovou povinnost? Jako kdyby někdo znalý lékařské umění měl nemocné přátele a příbuzné, aby se nemusel namáhat obtěžovat jejich léčbou, raději by je opustil a odstěhoval se jinam? On tady vlastně klade otázku, kdo jsou to ti takový poustevníci a filozofé, kteří odešli do ústraní. Jsou to ti, kteří utekli před svými povinnostmi a vlastně dělá tady jasnou linku, že ten, kdo odejde do ústraní správným způsobem, nikdy nemůže být ten, který před něčím takto jako vlastně utíká před svojí povinností. Ne, takoví lidé zřejmě utíkají a prchají a není tu žádná omluva ani odpuštění jejich nečinnosti a útěku. Ale jistě bychom mohli říci, že odcházejí do ústraní takoví lidé, kteří opouštějí nějakou zbytečnou nebo pro ně nevhodnou činnost a dají přednost tomu, aby se osvobodili od zbytečného břemene. Nemohli bychom to ovšem říci o někom, kdo jen tak táhne z města do města a z jedné země do druhé. Kamkoliv totiž přijde, všude najde mnoho překážek, které mu budou bránit, aby dělal, co je pro něho vhodné. Vždyť je to všude stejné a stále totéž. Sedíte s někým, popíjíte, hrajete v kostky, nebo děláte nějakou jinou, lichou a neužitečnou věc. Jindy zase klábosíte s někým, koho potkáte, posloucháte zbytečné řeči, jak se říká, projednáváte záležitosti krále nebo kohokoliv jiného a nerozumný člověk není pánem sebe sama. Ale je snadno zmítán a hnán sem a tam jakoukoliv náhodilou, záminkou nebo setkání. Tak jako nehospodární lidé nemohou vydaný počet z toho, za co vydají jednotlivé položky, ani když najednou zjistí, že utratili mnoho peněz, tak většina lidí nemůže vydat počet ze svého času a života, totiž na co vynaložili každý den, měsíc nebo rok. Když někdo ztratí jednu drachmu, jistě spozoruje, aspoň trochu ho to mrzí, ale málo kdo už snáší klidně, jestliže přejde o víc drachem. Vůbec nikdo se však netrápí proto, že promarnil den, nebo i dva, nebo tři. V prvním případě si lidé dovedou spočítat, že nedají-li pozor a nebudou-li se starat, rozuteče se jim nepozorovaně celý majetek. Ale v druhém případě si neumějí spočítat, že nebudou-li opatrní na každý den a nebudou-li dbát, aby neproběhl zbytečně, nepozorovaně jim unikne a rozplyne se celý jejich život.
Není to tedy změna místa, která by způsobila, že bychom nemarnili čas. Toho nedosáhneme tím, že se odstěhujeme do Korintu nebo do Téb, ale jen tím, že se budeme snažit vrátit se každý k sobě samému. V Thébách a v Megaře a prostě všude jinde v Řecku nebo v Itálii, kamkoliv bychom chtěli odejít, můžeme žít prázdně a lehkomyslně. Není tedy nejlepší a nejprospěšnější odejít k sobě samému a dávat si pozor na vlastní jednání, ať už si v Babylonu či v Aténách, v kasárnách nebo samojediný na malém ostrově. Myslím, že nejcennějším výsledkem učení a poznání je zvyknout si poslechnout rozum a neobracet mysl k ničemu jinému, než k tomu, co je naší povinností a co se nám jeví být špatný. Takto vycvičená mysl bude rozumně vykonávat vše, co jí přísluší. Mysli nestálé, roztržité a obracející se vždy tam, kde se objevuje nějaká příjemnost nebo požitek, nepomůže žádný klid ani samota. Nevymysleli si snad často právě v klidu a samotě pošetilí lidé všelijaké podivné a nevhodné sny a představy, kterými nás stále oblažují, jakože jsou vládci, nebo boháči, nebo jiné podivné příběhy, jen aby nemuseli myslet na vlastní povinnosti. To vše jsem řekl proto, abych dokázal, že je třeba mysl cvičit, aby uměla vždy a všude, v hluku i tichu, uvažovat a konat jen věci správně. Není-li tomu tak, pak ani ticho, ani samota nejsou pro pošetilé lidi výhodou a zárukou, že nepřipadnou na mnohé podivné představy a že nebudou jednat nesprávně. Většina lidí se zpravidla nestará o to, jakými by měli být. Ani to, co je pro člověka nejlepší a čemu by se měla podřídit veškerá jejich činnost. Mnozí lidé, kteří se zdají být ušlechtilí a ctnostní, vynikli v umění řečnickém. Jedni jako soudní nebo političtí řečníci, aby získali větší moc a mohli prosazovat své záměry, jiní kvůli slávě, která z této činnosti vyplývá, a aby je lidé prohlašovali za zdatné. Někteří, když se o nich někdo řekl, že stojí na hranici mezi filozofií a politikou, prý se této činnosti oddávají jen pro vlastní potěšení, buď jako řečníci nebo jako spisovatelé. Nemyslí přitom na to, jak je ta jejich činnost osobnosti prospěšná, k čemu je užitečná ta jejich sláva a jak je vůbec prospěch z jejich činnosti. Já si myslím, že kromě těchto otázek a starostí všechno ostatní má jen malý význam. Kdo však najde odpověď na tyto otázky a svou odpověď i pochopí, pro toho bude prospěšné a užitečné, ať už bude řečníkem, vojevůdcem nebo čímkoliv jiným. Protože není žádný rozdíl v tom, za nás pošetilí lidé, a těch je na světě většina, chválí, zda máme moc a žijeme příjemně, nebo zda nás lidé haní. Jsme bezmocní a žijeme namahavě. Nedojdeme-li poznáním vlastního poslání vnitřního štěstí. To byl takový docela skoro až depresivní závěr, ale on vlastně tady jenom říká, že pokud nedojdeme toho sebepoznání a toho nalezení sebe sama, uchýlení se k sebe sama, tak jsme bezmocní a žijeme jenom strašně namahavě. Já si myslím, že tato část byla docela motivační pro každého, možná vám to připomínalo Eckharta Tolleho a já nevím koho všechny. Mně to přijde jako úžasná filozofie, jako úžasný filozof, takový řecký Buddha v podstatě bych ho nazval. A já doufám, že jste taky z něho nadšený. Určitě mi napište do komentářů, jak na vás jeho filozofie působí. A jsem zrovna se na vaše názory, jako vždycky to budou, že pecka.